tématu. A tak jsem nad tím dlouho přemýšlel, jestli vůbec dokážu napřít takovou píseň, která se bude týkat toho hrozného tématu. Nicméně jsem tu píseň napsal a nakonec se ta píseň zdála moc smutná, takže v tom filmu není. Ale jsem si říkal, jak může vzniknout veselá píseň o vypálení lidic. To mi přišlo jako docela divné. Takže oni vlastně požádali, jestli by se jim nemohl tu píseň trochu přepsat, aby byla trochu veselější. A já jsem říkal, tak to byste museli přepsat její. A tak ta píseň tam není. Ale dneska je večer filmových melodií, takže vám jí moc rád zaspívám. Píseň se jmenuje jednoduše Lidice. Oh.